Čaute, čaute, vítám vás u nového dílu z Far Cry 5 a dneska tady budeme dělat misi tuhletu týpkyni. Jo, v pohodě. No. Jo, restart. Jo, děkuji. Jo. Jo, vidím jí. Je to sypě, že? Jo, ok. Jo, neboj se, udělám to. A ano, je to ta snajpka. Jenom trochu vylepšená s tlumičem. Jak vidíte, tak nemám ani chvíli, chtěl jsem to za tlumič. Teď jste si to mohli všimnout. Halo, tady je helikoptéra, nice. OK. Tak si ji vezmem a pojďme tam k té soše. A fakt je tu medvěd, OK. Hello, how are you? Jak jsem? A jděte někam. Po vás teď nechci jít, já mám důležitý job, hele. Půjdeme na jeho hlavu, jestli to dáme, jo? A jestli ne, a já to nemůžu nějak zničit. To jsem si neuvědomil. To jsem někoho viděl. Ticho buď. Že tak. OK, tak pojďme. Měl by se to otevřít, ne? Když tu jsem. Ale asi ne, co? Tak to vezmeme takto. Adios, muchachos. Doufám, že ho to odjebe celýho. No tak neodjebal, no bohužel. Oho, tak to bylo štěstí. Co ty chceš? Musíme utéct. Nemáme nějak zase náboje. A mám bazuku, děláte si srandu? Ještě, že jsme zabili to Jelimána. on zabil málo svýho. Retardovaná opica, aha. Asi není jediná, tak je retardovaná opica. Musíme utéct, pojď, to dáme. Musíme navést na nás, aby šli. Teda, aby šli po nás. Ale ne s tímhle. Jeden. Tak. Je další. Tady by měl být ještě někde jeden. Aha. Ukaž se, ukaž hlavičku. Nejde, nemůžu mu dát vůbec, či? Ne, tak ne no. Kam jdeš? Nikam. Nikam nepůjdeš, kámo. Nikdo ti to nedovolil. Další down. Tak, kdo tu ještě? Nikdo? Doufám, že to byl poslední. Jestli ne, tak mě docela nasek, že to budu muset dělat znova, ale no, stane se většinou. Tak. Hlavu se nedá zničit? Či jak to je? Hoho, nice. A co mám tady udělat? Já mám jít tam dovnitř? OK. Ty kokso. No to se ti poví, viď? Ne, to se včudu.
To dáme, to dáme, to dáme. To dáme. A jenom nemám. Já jsem odsas. Já jsem odsas. To bylo jaký štík, jo. Reach the top floor. Aha, no, já jsem měl. Ty tam budeme muset zase se dostat nějak. A to nevadí. Uj, no tak ne, no, jsem chtěl zeskočit a... takovej. Si to chci vyměnit místo tohoto. Kde jste? Ty kokso! Teď já mám tu silnější ganu. Teď vás tady všechny vykosím. Tak. Vykilím vás tu. Všude. A pojď. Ty jsi jako první, ty jsi jako... Tak ne, no, tak nechceš, tak já jdu nahoru, no. Oh. Hello. Wow, tak to asi je čekal lidi. Jeden. Jo, na to, aby jsem se dával bacha, no, to máš pravdu. Jenom, toto musíme sundat. Pojď, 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 pojď. Nevím, odkud půjdou, ale asi... Ty kokos! To bylo jak blízko. To nevypadá moc dobře. Na to, že jde po mně helikoptér. Hele, jo, tak uděláme snipeku proti. A je down. Easy tap. Ty, co jsi mi chtěl jebnout? Viděl jsem tě. Jo, jo, v pohodě. Taky, že zůstanu. Kde jsou s tím, s tou helikoptérou? To by mě zajímalo. Aha, my jsou tam. Ha! Kokos. Tak, to bychom měli. Tak pojď, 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 pojď. Tu máme heal. Tady ještě něco někde musí být, nějaký týpek či něco. Protože... A ne, tak ne, tady už je konec. Asi. Či? Kdyby byl konec tady, tak by jsem se divil, jo, ale to tady asi nebude. To mi připomíná jednu misi z Far Cry trojky, že jsme museli vylézt na nějakou tu věžu a tudy někam jít, ale teď nevím kudy. Jo, tudy, ok. Ty kokos, jak jsem se řekl, že spadnu. O, tak jo, ukaž mi. Jo. OK. Ale i tak vám děkuji, že jste se podívali na dnešní video. Když tak to nezapomeňte zanechat like či komentář. A my se uvidíme u dalšího videa. Čaute.